Čau, já jsem Možná, vítám vás u nového videa a dneska to bude ze hry Alt F4 a pokusíme se to dohrát a pokud to nedohrajeme, tak dáme Alt F4 pro závěr. A řekl jsem si, že tady to může být docela dobrá hra, protože je docela populární, tak jsem si stáhnul a vím, že to vydal Vedry, viděl jsem to u Agrauluse, viděl jsem to u Herdina, viděl jsem to u Checklouda a mnoho dalších, tak mě napadlo, že to můžeme zkusit zahrát. Tak, OK. A teď? Dobře, tak ne. Omlám se za osvětlení, ale jo, svítí venku sluníčko docela dost, takže to osvětlení není nejlepší, ale ještě bych chtěl říct, dejte like, odběr se zvonečkem, budu za to velice moc rád, protože plánuju taky něco. Trošku jsem nahnul monitor, jsem se trošku uleknul. Dejte like, odběr se zvonečkem, protože plánuju dělat nějaký speciálnější videjka za 200 subs, takže videa, který jsem měl v plánu natočit za 100 subs, jsou teď pozastavený kvůli ještě koroně a počasí, takže se za to omlouvám. Ale hned, jak to bude možný, tak to natočím společně s panem Sidemeisterem a možná i Jägerem, když bude mít čas. Ale teď pojď! Ne, pojď, tref to. Let's go! OK, nice. Měl být čistě jako když jsem to hrál úplně first feel, ale protože to bylo bez zvuku a nevím, chtěl jsem to prostě čistě natočit, takže nice. Ne. Oh, OK. Nice. OK, nice. Oh, nice, tak. Hopla, pojď, nice, pojď, yes, hop, pojď, ne, no tak nic no, ok, mírně jsem triggernutej, ale, tak jdeme to znova no. Nevadí. Tady bych u toho vlastně videa mohl dát nějaký nový náhledák, než se zvyklý. Protože... Wow, OK. Hej, run. A teď hop. Ne, hop. Dobře, tak asi safe nemáme. OK, takže na jeden pokus. Na jeden pokus, nice. OK, doufám, že mi to nebude dropovat s tou webkou. Tak. Hopla. Ne. Tak, OK. Já, že chci říct, že jsem měl i zlatý. Už jsem měl i zlatý armor, ale z nějakého důvodu se to neukládá. Omlouvám se, ale před chvilkou jsem stával, takže mi to ještě nemluví, ale tady to video vyjde vlastně v pondělí, kde ho natáčím, takže se můžete těšit určitě ještě na Minecraft, ale začínám v endu, parkour a nevím, uvidím, jestli ještě natočím jeden díl, ale já tu hru nemám rád. OK, teď. Ale ne. Ne. Tak nic. OK, nevadí. Tak. Wow. Nice. Ne. Neumírej, nice. OK, chill. Ne. Erko nefunguje. OK, tak nic no. Jenom chci říct, že webka bude ve videích, který natáčím přes OBS, takže Minecraft ne. OK.
protože Minecraft je fakt náročný pro moje OBS. Takže tak Minecraft asi bude jedna ze sérií, která zatím nebude sebkou, ale časem se to napraví. Nice. Krásný. Hop. Tak. Hop. Děláme to jak speedrunneri. Tak. Tak. Hopla. Ne. Ne, zvedej se. OK. Tá. Tam to mě vlastně hází zpátky, no. Tak, pojď, přeskoč to. Nice. Tak, teď hop. Pojď. Jakože chci říct jenom, že jsem se dál nedostal, jo, takže já jsem fakt špatný. Ale už jsem našel další mapu na parkour, protože příštím díle, jak víte, tak to dokončíme, nebo vlastně v půlce toho dílu minulýho to dokončíme, takže vlastně se můžete těšit na novou sérii, nebo ne na novou sérii, ale novou parkour mapu a když to půjde, tak vlastně se to bude točit s adminkou z našeho serveru. Pojď střílej. Let's go. Ne? Dal. Fuj. OK. A bude to Spiral Parkour. Vím, že už je to docela starý, ale je tam update na 1.16.5, takže to můžeme vyzkoušet. Ne. Fuj. OK. Tak. Hopla. Dobrý. Tak, hopla. Nice. Tak, nice. Hlavně nesmíme zmatkovat. No. Tady ta hra mě ubíjí. Jako ještě tady to drátový suchátko. Počkej, teď mě tam máme safe, pojď, hopla. Ne. Jo, dobrý. Just kill it. Pojď. Nice. Mě to štve, že tady ten prostě... Mě štve, že tady ten parkour nemá prostě checkpointy, u kterých můžeš prostě stát, že má... Že má prostě checkpoint jenom na jedno použití. Pardon. A... Hopla. Pojď. Ne, to bylo blízko. Ne, no tak nic, no. Tak to musíme zvládnout na... Řekněte, jestli se vám ta webka líbí tady nahoře. Ne! Řekněte, jestli se vám ta webka líbí tady nahoře. Počkej, špatná ruka. Nebo tam dole. Tam dole. Je to fakt jako triky, jo, se tady hýbat, takže... Řekněte pravá, napište do komentářů, pokud. Nebo jestli vám to je jedno, takže pod jakým komentářem ode mě bude nejvíc lajků, tak to tak udělám. A když to bude jedno, tak si to bude mít podle sebe asi. Tak.
ty speedrun taktiky, hop. Z nějakého důvodu, teď se mi to nebuguje s nahráváním, ale předtím. Ne, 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 házej slepice. Stref to. Tak nic, no. Tak. Nice. Jo. Tak, běžíme. Co jsi nám konečně zvednul? Já vím, mě si jíždí na čas, wait. Tak. OK. Jakože tady ta hra je fakt triggered, když ještě stojí 2 eura. Nebo 2 dolary, to je jedno, ale prostě to stojí kolem 40 korun, tak je to triky hra jak svině. Nechápu ty speedrunnery, který to zvládnou za 3 minuty. Nebo i už míň. Nice. Let's go. OK. Já mám spadnout zase, ale ten save. Ne. Ne. Nice. Hop. Já jsem se třeba nedostal prostě přes tamto, no. Jsem se nedal, dostal sem takhle. A já to prostě nedokážu přeskákat. Nevím proč, ale prostě mi to nejde. Já se prostě dál nedostanu. Hej, a už mě to tak štve, jo. Tak. Girls with their nails done.
girls with their nails done now.